Super. Než se uzdravím, tak toho musíme kopat tady na tom vozíku. Tak. Potom, co jsem onemocněl, tak mi od začátku důvěřovali, že to zvládnu. To mi dává sílu. Čtyři pacienti, stejná nemoc, amyotrofická laterální skleróza, na kterou neexistuje lék. Dokument Naděje až do konce mapuje příběhy Vladimíra, Járy, Aleny a Tomáše. Každý z nich bojuje s nemocí, při které postupně ochabují svaly po svém. Jak život s takzvanou ALS vypadá a proč se svůj příběh rozhodli sdílet, na to odpoví přímo protagonisté filmu Vladimír a Denisa Mikulášovi. Vítejte v DVTV. Krásný den. Dobrý den, ahoj. Já jenom dodám, že se spolkem ALSA, který pomáhá pacientům s nemocí ALS, spolupracuji od jeho vzniku. Vladimíra a Denisu znám, proto si společně budeme tykat. A zároveň DVTV zcela výjimečně poskytla Vladimírovi otázky předem, aby si byl schopen připravit odpovědi. Vladimíre, co jsi tedy cítil, když jsi poprvé film viděl? Po zhlédnutí dokumentu mě napadlo, snad to bude ku prospěchu a nebude ostuda, haha. Že jsem se celkem bavil a fandil všem protagonistům během dokumentu, se mi podařilo i nás sledovat od osobněně. Přistihl jsem se, že mě napadlo, jak ten týpek má úžasnou manželku, děti a celou rodinu, to mě velmi potěšilo. Ten týpek to byl, předpokládám, Vladimír, a mluvil o tobě. Ano, ano. Jaké to bylo pro tebe zrekapitulovat si posledních několik let právě s touhletou nemocí? Byla to velká reflexe a zároveň to byla úleva, protože jsem netušila, co tam všechno filmaři dají. Natáčeli 4 roky intenzivně všechny možné části našeho bytu a všechny možné situace. A takže jsem z toho měla trošku obavy, ale dopadlo to dobře. Tak to film popsala režisérka Veronika Stehlíková. V rámci časozběrného natáčení jsme prostě byli s našimi protagonisty. Ne proto, abychom sledovali umírání v přímém přenosu, ale proto, abychom zachytili, kým jsou, jejich statečnost, odvahu, lásku k životu. Popsala bys poselství tohoto dokumentu podobně? Ano. Je tam zachyceno všechno, co říká Veronika. Je tam i to umírání, protože jedna protagonistka umřela, a je tam zachyceno Vládíkovo proces, jak ta nemoc postupuje, a vlastně to taky směřovalo k tomu, kdy se musel rozhodnout, jestli bude ještě pokračovat v tom životě nebo umře. Ale to je jenom jedna část, nemusí se toho diváci bát, je tam velké množství lásky, vidět, jak pomáhá rodina, přátelé, a z těch pacientů vyzařuje určitá energie, kterou oni předávají. Takže určitě poselství to má. Vláďo, o čem je dokument pro tebe? Dokument vnímám jako příběh 4 způsobů, jak se vypořádat s životní zkouškou, o tom, jak se nemoc týká všech zúčastněných, především pečujících, dále to, že jak je důležitý humor a především vztahy. A ty jsi váhal na začátku, Vláďo, jestli se do dokumentu zapojit nebo ne? Při žádosti účastí při natáčení byl můj souhlas vlastně automatický. Po onemocnění jsem zjistil, co ALSA pro pacienty dělá, a tak jsem se rozhodl, že půjdu do všeho, co jen půjde, abych pomohl. Obdivuji Denisku, že do toho šla, protože pro ní ze skromnosti asi bylo mnohem těžší souhlasit. To si právě vybavuju, vzhledem k tomu, že se spolkem ALSA udržuju kontakt od samého počátku, že vy jste vždycky byli u všech akcí, že jste se vždycky zapojovali. Bylo to pro tebe, Deniso, v nějakém případě nebo v této situaci odlišné rozhodovat se, jestli v dokumentu otevřít váš život a dát ho takhle vlastně na dlani všem, kdo se na něj půjdou podívat? Bylo, a to s ohledem na děti. Tam jsem to zvažovala hodně, jestli vlastně zveřejnit život, a aby nám to jednou nevyčítali třeba, protože vůbec jsme nevěděli dopředu, jak to bude. A nad tím jsem hodně přemýšlela. Vládík, ten střelec, ten jde do všeho hned, takže ten to odsouhlasil. A já jsem nad
to zvažovala, ale myslím, že on ten souhlas dal dřív, než vlastně jsem já k tomu cokoliv mohla říct. Nicméně zvažovala jsem to několikrát na začátku před tím natáčením, během natáčení, pak jsme se s tím štábem zkamarádili, takže jakoby ty obavy opadly a pak zase vyvstaly před tím, než měla být ta premiéra. Ale nikdy jsi se nedostala, předpokládám, do fáze, kdyby si řekla, tohle, já to chci stopnout. Ne, to ne, jenom jsem určitou jako jednu scénku jsem řekla, že nechci, aby tam byla. A to je všechno, jinak jsem souhlasila se vším. Vláďo, film vznikl i díky kampani na Hit-Hitu, kde se vybralo 500 000 korun. Co to pro tebe znamená? Výsledek akce na Hit-Hitu mě pozitivně odrovnal, přispěly desítky našich přátel a člověk si znovu uvědomí, kolik lásky kolem sebe máme a hlavně jaké štěstí máme mít takové přátele.